Get ready with me, zatímco budeme číst komentáře, které mě nejvíc zaujaly u jednoho videa. Tam se hrabou zprávy, co mi píšete, jako ty komentáře, to je teprve něco. Starý lidi v obchodě mě už 2krát nabrali košíkem do břicha v 8 měsíci. Mně též, když babka chtěla poslední utopence v regále. Mně se stalo to samé, dědek mi nejel do břicha v 8 měsíci, naštěstí vše dobře dopadlo a dítě bylo v pořádku, ale chovají se někdy hůř jak zvířata. Ty vole, já jsem taková jako neprůbojná, že kdyby se tohle stalo mně, záleží teda jako, jak moc vážný by to bylo, nebo jak moc by mě to bolelo a tak, jo. Ale to já se bojím, že já bych snad ani nemohla jako nic říct, možná něco, ale kdybychom se s přítelem a tohle by se jako nám stalo, tak... Jako je to strašně smutný, ale já tomu samozřejmě věřím, něco se mi taky už stalo a hromadná doprava, to je prostě peklo a jako jo, většinou to jsou prostě ty důchodci. Když jsem byla cca v 5. měsíci, tak mě babka nepustila sednout vedle ní na volné sedadlo. Tak jsem ji nepustila před sebe, když chtěla rychle přestoupit mimo pražský bus a ujel jí. Teďka jsem vlastně ale viděla na TikToku, že někdo předával storytime o právě hromadné dopravě, že stará prostě paní chtěla hrozně moc pustit sednout od nějaký mladý, no prostě holčičky, jo, třeba 11-12, myslím, že říkala něco takového. No a ona se ozvala, ta holčička, že je ale po operaci a že prostě, že by jako seděla ráda, jo, byla tam dřív, blablabla, takže na ní začala babka normálně jako řvát. A předtím dobíhala bus a vypadala prostě daleko víc v pohodě, než ta holka, co seděla. A nebo další storytime od týpka a mně se stalo něco strašně podobného. Jemu se stalo, že prostě ho vyhlásil nějaký důchodcovský páreček, protože si špinavej šel prostě nakoupit oběd, byl v práci a šel si nakoupit. Špinavý znamená montérky, myslím, že to byl natěrač nebo tak něco. No, tak tam baba přehrabovala klasicky rukama, že jo, prostě pečivo a tak dále a přitom prostě se tak velice potichu a nenápadně poskyžovala manželovi, že ježišmarja, to se nemohl převlíknout, vole, špinavej, Ale on se tady ozval, že madam, já sice možná jsem špinavej, ale zatímco vy už jste tady přebrala asi tak 10 rohlíků, pak jste se přesunula k něčemu jinému, dalšímu, holejma rukama, tak já jedinej tady mám rukavice na to pečivo. No tak ho paní vyhlásila ještě tím, že je drzej. Se mnou se hádali, že jsem mladá těhotná, tak je to můj problém, ať si mám stopnout. Vy jste taky starý, protože asi chcete, že jo, jako mohli jste to ukončit. Ne, to omlouvám se. V 8. měsíci mě v tramvaji pustila sednout právě stará babička, ať si prý sednu, že mladý se nezvednou. To je hezký. Ona většina lidí je úplně v pohodě, ale pak z toho prostě ty blbci vyčnívají. Něco podobné se mi stalo, len já jsem mala nohu v sádre, babka mi povedala, že jsem nemala být taká nešikovná. Jo, pak si nestěžujte, že vás nepustí lidi sednout, nemáte být prostě nešikovný. Jako nauč se chodit, ne, a běhat a tak, a pak teprve můžeš jako doufat, že ti někdo pustí sednout si v bemárečku. Vždy jsem stála v autobuse s obrovským bruchom, a když bylo volné, lebo si vždy sadnu do uličky a pri okně nechají volné město. Tohle to mě tak neskutečně dokáže vždycky nasrat, jako proč si... Když je ten autobus třeba volnej, nebo aspoň z částky volnej a člověk prostě chce z nějakého důvodu sedět sám, bojí se lidí, já nevím, úzkosti, cokoliv, ale když se ten autobus potom narve a ještě to většinou fakt jsou ty důchodci prostě. Jednou jsem měla do Jičína busem, jezdím tam za mamkou a bylo to úplně plný ten bus a já jsem stála v uličce vedle paní, prostě, která vedle sebe měla místo, jo? Ona seděla u uličky a u okýnka měla místo a já jsem si dovolila jí šťouchnout baťohem, který jsem si sundávala. Tyhle, ten výraz, ten ksicht, kterým se na mě podíval, děláš si prdel, ty vole. Jako teďka bych už jí asi i něco řekla, nebo bych jí třeba řekla aspoň pustíte mě sednout, prosím, ale tenkrát prostě mě bylo třeba, nevím, před rokem. Prostě jsem byla hodně neprůbojná. Ještě je super, když řidič řekne, že nejdřív lidi, co mají místenky a stejně se tam furt snaží nacpat dědek, co jít nemá a lidi pak podráží nohy a stěžuje si, že je starý a že na něj nezbyde místo a že se taky má
nějak zařídit místenku, že neví jak prostě. To se mi taky stalo, když jsem měla právě jako, když jezdím do Jičína, tak tam taky nejdřív prostě chtějí lidi s místenkou a prostě to byla paní, jo, a prostě nedokážeš jí jako vysvětlit, kde ty lidi vzali místenku a že si ji může taky koupit. Přes internet, jo. Jenomže paní prostě klasicky, já nemám internet, mě tohle nezajímá, jako, tak to je ale váš problém. Ještě prohlásila, že ty mladí to mají hrozně jednoduchý a že na starý lidi vůbec nikdo prostě nemyslí a že ona chudinka jak si jako má tu místenku zařídit. Mě takhle vyhnal nějaký starý chlap z mýho místa v 9. měsíci, tak jsem si stoupla a řekla, že si nebudu hádat, protože jsem stejně měla za chvilku vystoupit. A když to viděli ostatní lidé, tak mě hned všichni začali pouštět sednout si. Ten jeho pohled byl k nezaplacení. Hlavně, že když je sleva na mlíko, tak umí i utíkat a vrážet vozíkem do ostatních. Ale problém je ta dnešní nevychovaná drzá generace. Kdyby ti to náhodou nebylo jasný, jo? Ty jsi ten problém.